Já to včera byl jenom se ptám, co se stihli dneska. Jo, takhle. No tak prakticky. Jen to, co jsem říkal, no. No já si jako říkám, že ten se bude na dlouhou dobu, ale je otázka, jestli se to tady fakt dohraje tak hrozně rychle, tak to možná ani nebude třeba být tak dlouho, jelikož více lidí fakt stihne více věcí. Hele, Plante, nechceš jít na kaktusy, nebo nechceš někomu dělat armor a jít na kaktus? Teď můžeme někdo skočit na kaktusy. Dík. Já mám teď, já stejně čekám na materiály, které, já stejně čekám na matro, 4 lidi donesou, takže počím na kaktus. Nemáme ani moc semínek, no, na to, co se týče dřeva. A jak to, že tu vůbec všichni smrdíte? Hurá, pane čarodějnice, popadněte louče. Já na to nikdy nebyl, no. Já na toho nikdy nebyl. To je strašně OP ten bramboházek, jak vám to nedává damage. Strašně dobrý item. Čau, tak v rovnou době už mi chybí jenom Masteries. To je tryhard, to je strašno. Tebe to očividně chytlo, ta hra. Napsal jsem o těch kržních si rybnu. Kadeřnicích? Kadeřnicích? Proč bys si chtěl pálit kadeřnice? Vole! To je trošku rozdíl, pálit kadeřnice a čarodějnice. To je sakra rozdíl. To bude nějaký osobní příběh, vole, to nevěřím, že je jenom ta hoda. To bude nějaký story. To bude nějaký storyline. Že večer ne mě být. Pální kadeřnic. To je trošku jiný svátek, no. To je trošku jiný svátek. Máme někde jedno semínko?
Tady je. Proč chodím craftit k tomu? Mám dřevo ještě. Takže ten pták se nechytil. Mám, že jenom těží dřevo, dost pořádně. Já byl u kadeřnice včera. Teď jsme mluvili o čarodějnici, zde někam jdu. Tak se mi to zadalo do hlavy, no. Kápu. Vydrž. Takže jenom dřevo a můžeme začít pořádně to, no. Můžeme začít pořádně vymýšlet. Někde udělám farmu na trávu. Udělám úplně klasickou. Klasickou farmu na trávu přes fence. Zatím úplně obyč, fakt, nic víc. Bez nějakých dí a blbostí. Já jsem dneska trošku zaspal a spal jsem do jedný odpoledne, jsem si to trošku mimo. To jsi měl nějaký volno? Do jedný odpoledne spát, to je dobrý blázen. Ale tak asi to bylo třeba, no. Asi si měl nějaký ten... punkový deficit. Hele. Ale no tak, ta hra mě trolí. Pořádní stavení si necháme potom, až budou nekonečný bedny a tak dále. Až bude pořádně materiálu, zatím teďka nemá cenu nic vymýšlet. Chci zatím udělat funkční farmy, funkční nějak všechno. A pak se vrhneme na nějaké pořádné designování.
Teďka je důležité tu hru co nejrychleji dohrát a dostat se k lejtu. Farma už farmaří. Má tam ptáka, takže... Plente, nachystal jsem ti ptáka do báze, jo? Máš tam ptáka. Máme tam kukuřici? Někdo medy, hele. Někdo ještě med? Máme na to 3 dny. Někdo zkuste ještě udělat nějaký to... Sehnat včely a plástve. Ať tu máme někde med. Jinak jak už jsme tady řešili tu hot lávat hru, tak jsem se k ní trošku vrátil. Já jsem to nedávno zapl a v chvilku jsem to hrál, to je celkem zábavné. Rád mi toho dláva celkem chytlo poslední dobou. Taká na veblnutí hříčka. Na rozeskákání. A říkal jsem, že to je úplně ideální TikTok content. Nějakému tomu vyprávění. Jak je klasicky ten brain rot TikTok content. Rostlinku dávejte plotem, zavřete plotem na farmu a dávejte mu přiděl jídla, jen co ho udrží při životě, aby vám mohl otrokařit. Já nepotřebuji to, on se nakrmí sám a bude to dělat dobrovolně. Potřebuji kukuřici a na powder cake. Děláme powder cake, gatě. A další farmu. Jako asi bych to měl udělat první tu, ale... Sklep je moc ven stream, sklep... plod je cesta, asi hrál si Miki, že? A trápil si je bez tak. Má to jednu kukuřici? Má to kukuřici. Já mu jednu kukuřici ukradnu. Med. Až donese med, tak... Bazén je na cestě. Jo, bazén je cesta, takhle jo, bazén je cesta, přesně tak. Já jsem na poslední základce chodil ke mně dom na PC, dávaj jsme cheaty na peníze. Nebylo to Matrlode, nebo něco takovýho? Nebylo to Motherlode na Simika dvojkách? Motherlode, ne to bylo? Samozřejmě, že jo, že to bylo Matrlode. Pamatuju si to správně. Tady jsem hrál Simiky, no. Na to, že to byl takový. Moderátor rozbat. Rozbat dnes si nepamatuju. Ale materiál si pamatuju. Má málo lednic.
Že by to chtěl uhlí, no. Parči, to si pamatuju do GTA San Andreas? Jako do dneška je též, no. Heso i am. A ezakmi. Tež to tak mám, no. To je úplně v prdeli, že? Jak se ti taková kokotina jako zarije do hlavy. Ty si to pamatuješ celý život, ty cheaty prostě do GTAčka. To to mi hlavně napsané na papírku všechny ty cheaty. Heso i am a ezakmi a... To je úplně brutální, no. Tam jak je to možné. Na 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 na. To se nám blíží na dosky, viď? To zase budu mít depku, že jsem poslal život. A už jsem starý a podobně. No mě to čeká přibližně za měsíc za něco, no. Mě to čeká za měsíc. Takže, filia. Jo, takové hraní mi vyhovuje, lidi všechno donesou a já můžu prostě stavět a dělat farmy, to je úplně pecka. To mě mělo napadnout dřív, tenhle koncept. Super, dobrá práce, kuci. Ještě potřebujeme uhlí, ať můžeme dodělat tu, ať můžeme dodělat kuchyni. Glerm z otroky? Trošku no. Se nedivím, že to pak Glerm zabaví streamovat 7 hodin denně, možná 12. Vůbec se nedivím, actually. Že ho to pak baví. Tak dlouho to hrát potom. Říkám, že mi to nebaví, ale... Po 3 hodinách jsem vyšťavený. Pam pam parara pam pam. Tak já vím, proto píšu, že jsme o sobě jen měsíc, si to pamatuju, a do tom po mně nechtěj. Já ty polivky dám do lednice. A kdyby si jenom teďka slyšel, že jsem usněl na meatballs, tak já jsem to nebyl. Máme nějaký med? Dočasný med třeba? Jeden med, no. Já tady... Zabiju včelku. Jo, ty máš med, ok, tím pádem super. Powder cake it is. Už víš, co budeš
Už víš, co budeš štít na rozkám? Rakem nebo na střelování vlasů v Turecku? Humorista, vole. Citlivý téma. Tvojí mámu budu chtít. Já nevím, jestli budu dělat narozeninový stream, asi to úplně, asi narozeninový stream jako určitě dělat nebudu, nebo určitě nevím, myslím, že ho dělat nebudu narozeninový stream. Ale nevím, co budu dělat na narozeniny vůbec, to zatím nepřemýšlím. Ještě za měsíc, budu plakat pod postelí pravděpodobně pod peřinou a pak se uvidí. Pak se uvidí. Jo, to je ten ocas, zase říkám, co mi tady škubuje očima. Postaví nás už strašidla, pravda. A ve skříních jsou zase příšerky SRO, takže ve skříní taky ne. Musíš dát deku okolo nebe, počkej, a musíš dát deku okolo, nebo přes nohy, aby na tebe strašidla nemohli? Kápu. Jo, už tam dali tam powder cake, super. Powder cake už tam dali. Dobedeme ještě, prosím, nic nedávejte, jo? Já to budu třídit. Prosím, ještě chvilku počkejte. Já chápu, že vám ten bordel vadí jako mě, ale vydržte chvilku. Do nekonečných beden to bude trošku bolet, ale...
Takže to je pořádně pořád hodně bordela. Kruci. Ještě musím přidat bedny. Ještě přidám bedny. Tak nepřidám, není třeba. Zlata je dost, takže dobře. F. Kdo tady zničil tu branku? Proč je tu zničená branka? To ten hout spadl vevnitř, ne? To si děláš srandu. Ten hout spadl vevnitř, bez tak. To jsou stavící věci. Mandragory. No, potřebuji ještě dřevo trochu, no. Je trošku dřeva. Ještě na řadu beden. Nice. A hit. A ještě Jet Feather. No, ale. Mě budou vysmívat ještě. Více mě štve, že se neukládá nastavení DST jakože skiny. Dám si skiny na postavy, pozadí pro fotoda a pro instalaci Windows se musím nastavit jak trombora, je to fakt otravný. To se neukládá. Jako skiny nevím, jestli se ukládají. Ale myslel jsem si, že ukládají. Bych čekal, jestli se ukládat budou. Chci si dát došel trochu kopia.
Nemám zatím víc bedenu, no jo, takže není dřevo. Až bude dřevo, rozšířím bedny. Neukládám. To je škoda, no. To jsem nevěděl. To jsem nevěděl, no. Neukládá. Nemáš mi tolik skinu, ne? Asi problém je v tobě, ne v té hře. Ne. Dobře, já udělám v tomhletom pořádek. Běda z vás, běda tomu, kdo mi tady udělá v tom bordel zase. Běda tomu. Jsem modrý daba dabi dabaj. Když na to tak koukám, tak jsem jiná, tak by se tam hodila Wanda. Možná trochu, no. Možná trošku, jo. Tu chybí Finder, ty vole. Chybí mi tu Finder. Řekni rostlince na streamu, že jsou zdarma zase nějaký věci na profil zdarma, respektive když rád farmeři, tak je zdarma rámeček, kukuřici a obecně zeleninou, tak kdybych chtěl. Nice. To hodí. Tak zelenina slyšela snad. Zelenina slyší. Roger that. Jinak na konci začátkem zimy vypínám server, jo, takže jak začne zima, což bude den 21, tak se vypíná server a zbytek si necháváme zas na příště.
Jo, tak ať víte, že se bude zas vypínat. Máme hodně velký progres. Zimu zase seženeme všem Walking Cane. Kdy bude příště, zítra nebo pozítří? Buď zítra nebo pozítří. Zítra nebo pozítří, budeme hnát. My jsme titáni, ne asi. Já jdu koukat na My jsme titáni. My jsme zase vyhráli, vy jste fakáni, my jsme titáni. Přesně tak. Já jdu chillovat k Survivoru. Jedy když s přítelky netrávím moc času a jí to trošku mrzí, což si vůbec nedivím, tak máme Survivor takový společný večer vždycky. Úterý a středa. Nás to hodně baví koukat. Možná Jack dostane pěstí, uvidíme no. Uvidíme. Uvidíme. Zítra nám dám mapu, mám kraba, super, super. Ale máme jako pěkný progres a myslím si, že můžeme pokračovat no. Už můžeme jim měnit postavy, což je fajn. Můžeme si změnit postavy a... Můžeme začít nějak taktizovat. Zimu přijde určitě Klaus, to je jasné. V zimě určitě Klaus, ten padne. A... No portál ještě nemáme, ale ten se dodělá. Portál není takový problém. Těší mě ale, že máte o serveru zájem, což mi dělá radost, že vás tady je pořád na serveru neustále 9. Což je hodně, to je fajn. To je super, jo, že vás tady je hodně na tom serveru. To mi dělá radost. Na streamu je vás 17, což je hezké. Samozřejmě není to dropová season, kdy vás tady bylo 150, ale... Je to pěkné, je to velice pěkné. Jsem rád, že jsme to dokázali trošku oživit. To bylo? Něco kouše? Já snad nebudu dělat nic jiného, než jenom třídit bedny. Musíme další dřevo získat, no. Další dřevo je cesta. Ale to v zimě. Ok, kluci, tak dokončete práci, co můžete. Dokončete, co je třeba. Už se třeba nevzdalujte nebo něco, ať jelikož nevíme, kdo se připojí zpátky. Jak budeme začínat. Budeme pokračovat teda možná zítra, možná pozítří. Takže já se s váma zatím loučím. Když jste si zahráli. A já vám ještě na streamu něco ukážu, jo? Vám něco ukážu na streamu. Protože vy to možná vůbec neznáte, jo? Tak ještě než odejdete, tak vám ukážu jednu věc. Já totiž jsem začal tryhardit Hot Lava. A já vám ukážu, jaký jsem tryhard, jo? Já je nechám to ještě dojet a v celou jim ten server vypnu.